tisícem let, jak říká jedna z pověstí, o Himmelsteině se pohupoval na ohři pod hradem Maličlun. Seděli v něm dva zpěváci, kteří měli v úmyslu tento hrad navštívit. Otec a syn, nebo jak básník říká, vypravila se na hrad dvojice zpěváků. Jeden se zlatými kadeřemi, druhý šedých vlásků. Se zaslouženým bohatstvím putovali z dalekých krajů do své drahé vlasti. Brzy se vyšplhali nahoru k hradu, padací most s rachotem spadl a dva zpěváci byli na hradě zdvořile přivítáni. Starý hradní pán, poslední svého rodu, se byl osobně poptat, co si přejí. Požádali o pohostinnou střechu přes noc a byla jim tedy zdvořile nabídnuta. Jako poděkování zaspívali v hradním sále před shromážděnou chasou a urozenými pány na počest hostitele a jeho ženy ty nejkrásnější písně. Slzy starého rytíře stékaly po stříbřitém vousu a tváře jeho manželky se zabarvily do karmínu. Písně vyvolaly v jejím nitru pocit, který nikdy předtím nepoznali. Probudila se v ní žena a v jasném světle spatřila to, co měla často na mysli a co jí její starý manžel nemohl nabídnout. Lásku. Co se stalo dále, vypráví pověst jen krátce. Druhý den ráno na hradě zazvonil dvakrát umíráček. Poslední pán Himmelsteinský odešel ke svým předkům a starý zpěvák předchozí noci zpíval svůj pohřební píseň. Hrob byl uzavřen a erb na něm byl rozbit. Nad mrtvým zpěvákem se klenula mohyla. Na rozloučenou stojí mladý zpěvák v komnatě pro hosty mladé hradní paní. Nechce ho propustit. Marně odráží její prosby. Marné je jeho ujišťování, že ho doma čeká toužebně nevěsta. Zámecká paní ničeho nedosáhla a přesto žádný zpěvák neopustil hrad. Týden, měsíc plynul. V šílenství se vrhla paní Himmelsteinská z hradeb svého hradu do pekelského údolí. A kosti zpěváka byly nalezeny v hladomorně. Hrad spustnul. Nikdo tam již nechtěl bydlet. Neboť v noci zněly hradními sály, strašidelné písně a strašidelné postavy spěchaly během zpěvu do věže s hladomornou.